Požehnaný dobrý večer, vážení a milí posluchači. Vítám vás u dnešního pořadu, ve kterém vystoupí naši milí hosté, biskupové sekretáři z Byzantského katolického patriarchátu, pan biskup Timotej a pan biskup Metoděj, anebo taky obráceně, pan biskup Metoděj a pan biskup Timotej. A samozřejmě, že vedle mě sedí Vladimír Kapa. Vladimíre. Dobrý večer, vážení přátelé, a velice srdečně vítám oba naše dnešní hosty, jak biskupa Metoděje, tak biskupa Timoteje, a již se velice těším na tato závažná témata, která budeme probírat. Takže, tak vážení pánové, teď je to vaše. My vám přejeme dobrý večer. Požehnaný dobrý večer. Tak, chceš Vladimíre, začni. V poslední době se začalo otevírat takzvané Overtonovo okno, potom se můžeme popovídat o tom, co to je, a to je kanibalismus. V roce 2014 s tím přišel jakýsi švédský profesor a utichlo to jako nechutenství, ale teď se to v průběhu toho klimatologického šílenství a v souvislosti s tou nemocnou nešťastnou dívkou, ze které udělali cvičenou opičku, myslím Grétu, tak se to dostalo právě na povrch zase a začal se o tom hovořit, že jako jeden z možných, řekl bych, opatření proti klimatologické katastrofě, kterou nás straší, tak by mohl být kanibalismus. A je to něco tak příšerného, že všechna ta Overtonova okna, která byla otevřena, ať už se to jedná o ty nechutné Prague Pridey, které to taky začínaly. Genderismus. A tyhle ty věci, tak tohle to je něco naprosto nelidského, a tím, že se to okno otevřelo, tím, že se o tom začíná hovořit, tak tím v podstatě se domyslí lidí na světě, začíná tento problém jevit jako diskutabilní, a já se obávám, že stejně jako s LGBT by za nějaký čas se mohlo začít provozovat lidožrouctví. Je to pro mě naprosto nemyslitelné. Pánové, vy jako křesťanští kněží, jak se díváte na tuto, já bych řekl, zrůdnost? To už není ani lidský, to už je zrůdný. Tak prosím. Tak vyjadrili jste to úplně přesně. Je to zrůdnost a je to nepřijatelné. Vlastně to, co jste spomenuli, se odohralo vlastně teraz 3. a 4. septembra, vlastně tento měsíc 3. a 4. v Štokholme, přímo na takzvaném gastrosamite, kde takzvaný vedec, kterého jméno je Magnus Söderlund, navrhol, že treba zbúrať starobilé tabu ohľadom profanácie tela umretých alebo tiel umretých a konzumu ľudského mesa. A navrhol to z akého dôvodu? Tvrdí, že v budúcnosti budú veľmi obmedzené zdroje, potravinové zdroje, a z toho dôvodu už teraz je potrebné myslieť do budúcna, a teda navrhol ako účinný boj proti klimatickým zmenám, navrhol, aby ľudia začali jesť ľudské meso. Prirodzene, veľmi intenzívne zdôraznil, prirodzene títo ľudia musia byť mŕtvi. V žiadnom prípade ich nesmieme jesť zaživa. Už len vôbec vyslovenie takej ideje pripomína človeka, ktorý pochádza z bláznínca a nie z radov dokonca vedcov alebo normálnych ľudí. Keby toto tvrdil nejaký človek v bláznici a tvrdil by, že je treba z Kleopatra alebo Napoleon, tak by to bolo dosť, akože, také by som povedal, na zasmiatie, a človek by to bral veľmi ľahko, pretože sa to odohráva za múrmi psychiatrie. Lenže problém je v tom, že to sa odohralo na samite, ktorý má tzv. Punc vedeckosti, kde vystupuje tento vedec, ktorý na PowerPointe predstavil svoj príspevok. A bohužiaľ, tento jeho príspevok a tento jeho návrh v Švédsku bol prezentovaný aj v televízii TV4,
v relácii po piatej, kde na pozadí boli vlastne tej relácie alebo toho komentára, ktorý bol uvádzaný v tej televízii, boli veľké vidličky, na ktorých boli ľudské, odrezané ľudské ruky. Ako samo o sebe to bolo morbidné, nechutné, nepriateľné, nepripustné. Máte pravdu, že to je jedna z foriem, alebo jeden z bodov, z prvých bodov, vlastne technológie Overtonovho okna. Sám Joseph Overton bol vlastne sociológ, americký sociológ, ktorý len popísal technológiu, ktorú odpozoroval v spoločnosti a prakticky poukázal na sled istých krokov, ktoré robia jednoducho, buď to robia nadnárodné spoločnosti alebo isté zaujímavé skupiny. Prostredníctvom tejto technológie sú schopní presadiť akúkoľvek myšlienku. Ale skutočne akúkoľvek. Už sa im takto podarilo, presne tak, ako ste to poznamenali, presadiť homosexuálne páry, homosexuálne manželstva, adopciu detí homosexuálmi, zvrátenú satanistickú genderovú ideológiu a teraz chcú postupne presadzovať aj takéto zvrátenosti a dostávať to do povedomia, ako je práve toto. Takzvaného v mene takzvaného boja s klimatickými zmenami chcú ľudí priviesť k tomu, aby začali jesť ľudské meso. Cieľ prakticky nie je, aby jedli ľudské meso, ale aby bola satanizovaná spoločnosť. To znamená, aby z ľudských myslí sa vytlačil akýkoľvek zmysel pre posvetno. Tu nejde o nejaké tabu. Sú jednoducho isté posvetné veci, ktoré majú skutočne posvetný ráz, o ktorých sa jednoducho nediskutuje. Takisto ako existujú axiómy. Sú to jednoducho definície, vedecké definície, o ktorých sa jednoducho nediskutuje. A sú isté posvetné normy, o ktorých sa nemá čo diskutovať. A teraz práve vy ste správne poznamenali, že prostredníctvom tejto technológie Overtonovho okna oni chcú vteliť do spoločnosti vlastne túto zvrátenosť, otvoriť ľudí na toto myslenie. Začalo to už v plnom prúde, prakticky nebolo to len nejaké sympózium, gastro summit, ale už to bola aj televízia, ktorá sa zapojila, už sa to dostalo do verejného povedomia, už sa začína o tom diskusia. Ale zrejme k tomu by rád niečo dodal biskup Metodej. Tak myslím, že to bylo takové vyčerpávající. Já spíš vnímám, kromě toho, ten pohled takový duchovní, že ať člověk chce nebo nechce, uznává nebo neuznává existenci Boha a ďábla, tak fakt je, že oni jsou a že i tady tento kanibalismus je velmi promyšlený a jde o to, že to je jedna z takových součástí satanismu, kdy ty satanisté, aby dostali větší moc, ďábelskou moc proti ke zlu, tak buď se mají dopouštět pedofilie, napřed homosexuality, pedofilie, rituální vražd a pojídání lidského masa, především dětí. A protože ďábel žádá prostě tady tyto zrůdnosti, aby se odbouralo svědomí, aby prostě člověk se stal úplně nelidským a potom ten ďábel se nemůže vtělit a dávat mu tu moc. Podobně je to naopak Kristus, aby dal ducha Božího člověku, aby člověk mohl se stát podobným Kristu a svědcem, tak jak jsme to viděli v celé historii církve, kdy byli svědci, skrze které třeba i křísil mrtvé, dělal zázraky, vyhánil démony, tak oni zase museli tež přinést oběť. A ne tu zrůdnou, ale oběť své vůle, oběť prostě postoupit utrpení, nějak mučednictví, zřeknutí prostě to, co všichni svědci dělali. Se modlili, postili, říkali se své vůle, přijímali ty rány života, děkovali za všechno Bohu a za to dostávali moc Boží k tomu, aby mohli lidem pomáhat. A tu je, vlastně oni plánují satanizovat lidstvo, chcou prostě, aby na lidstvo přišlo prokletí, aby oni dobře ví, to je celý ten princip toho
s tím falešným prorokem Balákem, že Bileámem a králem Balákem ze starého zákona, že oni ví, jak zbavit lidi Boží milosti a Boží ochrany. A to je jedna z těch věcí, je to promyšlené, je to opravdu zrůdnost a to je satanismus. Ale i hloupost, protože každý normální soudný člověk ví, že žádný problém nějakými počasím a jinými věcmi, že by nebylo dost jídla, není a nebude, a že to je nesmysl. Že to je jen taková, že jak je možné, že lidé k tomu jako vůbec na to slyší, že to už je vidět, kam to lidstvo postoupilo pomalenku a znovu, jak je možné, že církevní hierarchie k tomu mlčí, že prostě vědomě, jako to se všechno dělá na jejich zracích, prostě pod jejíma rukama, oni to všechno vidí, sledují, jak to ten to rozšířený homosexualismus, genderní ideologie, pedofilie teďka chtějí, kanibalismu, ta islamizace, migrace, oni dobře všechno ví a mlčí k tomu. To je největší zrůdnost a zločin, protože církev má být světlem a solí, má ukazovat světu, co je dobro a co je zlo a jasně to také jako ukázat proč. A ona nejenže mlčí, ale ji podporuje. A to je hlavní vina také takzvaného papeže, pseudopapeže Františka. Víte, ono, pánové, ono tady je ještě jedna věc. A vy jste zmínili ten satanismus. A když se podívá člověk, který se o tom chce něco dozvědět, a podívá se na satanistické rituály, tak tam se sice nepíše, že by se pojídala maso, ale pije se ta krev těch obětovaných a jí se z jejich srdce jako rituální oběť. Takže ano, tohleto Overtonovo okno tak je z dílny těch satanistů, těch, kteří jsou zasvěcení a kteří tyto rituály dělají. Ale zeptám se vás jinak. Z historie víme, že se dostávalo, že se už k tomu jednou u nás v zemích koruny české muselo sáhnout. Bylo to v době, kdy tady vládli Branimoři. Braniboři v Čechách. Kdy tady byl ten krvelačný Otto Braniborský, který opravdu tak vyhnal lidi z vesnic do lesů, aby vůbec přežili. A je to popsáno i zaprvé v kronikách a i v literatuře historické, faktologické, že docházelo ke kanibalismu. Já bych tomu jenom ještě řekla, že to bylo v době, kdy tady byla velká neúroda a to taková, že lidi skutečně neměli kam šáhnout. Zvěř byla v lesích vybitá a v podstatě tady nebylo co k jídlu, takže hromadně umírali lidi. Tady jsou hromadné hroby, ještě tady i třeba v okolí Kladna a jediná možnost, jak přežít, pro ně byla skutečně se živit tady tím masem těch zemřelých. Ale pokud já jsem četl ty historické texty, tak potom ti lidé, aby to přežili, to dělali. Ale protože to byli věřící křesťané, tak potom se trávili dny a dny na modlitbách o odpuštění. Protože jíst člověka se příčí Božím zákonům. Ale dneska, pánové, dneska, když se denně, a to se můžeme dočíst, když se denně vyhazují v Evropě, vůbec ve vyspělém zemi, ve vyspělých zemích, denně se vyhazují desítky tun jídla, jenom supermarkety u nás, každý den vyhazují tuny prošlého, jinak nezávadného zboží. Takže lži o tom, že tady nebude co jíst, jsou jenom lži. Druhá věc je, a to je moje otázka, zdali to k tomu nevede schválně, protože oni v rámci snižování kysu toho té uhlíkové stopy požadují vybít stáda chovného dobytka. Že prý krávy, prasata, že chovný dobytek, kterým se lidi živí, takže neuvěřitelně přispívá k tomu uhlíkovému deficitu nebo k té katastrofě. A takže by se měli vybít. No a pak by zákonitě nebylo maso. Že se musí změnit
stravovací návyky lidí, lidé, ano, že by měli jíst maso jenom jednou týdně a vlastně být teda na rostlinné jenom potravě. A já jsem četla i nedávno právě ve zprávě, že i ta umělé maso, které se vyrábí, ať je to ze soje, nebo jestli do toho přidávají ještě další ingredience, tak v podstatě, že je i nebezpečné pro člověka. Ano, takže to je osvědčený tady tisíce a tisíce let se lidé živili tímto způsobem a najednou jsou tady šílenci, kteří nám budou nutit a lidem nutit do hlav tloukat, že teda to, co jsme dělali, že je špatně, protože tady prostě vytvořili takovéhle šílené klima náboženství, kterému se má podřídit všechno a každý. Zeptám se vás, páni biskupové, toto vše jste říkali je dílo satanovo. Co udělá Ježíš Kristus, nebo jak se zachovají lidé, kteří věří, a nejenom nemusí věřit, řekl bych klasicky, ale kteří věří ve zdravý lidský rozum, ve zdravý lidský život. Co myslíte, jak se mají zachovat, co byste jim poradili všem, kteří toto čtou a teď jsou z toho zhnuseni, stejně jako my, a teďka se jedná o to, že jim to budou spát postupně, pomalu do hlav. Jak by se, vážení pánové, měli zachovat lidi, které budou takhle masírovat, aby to brali jako normální, že se jí maso lidské? Tak neumím se vžít do situace těch, kteří jsou upřímní a kteří mají zdravý rozum a mají svědomí, ale nevěří, teda nejsou tak jakby explicitně věřící. Nevím, a já teda ze strany své, nebo těch, kteří jsou tak, jak já, tak samozřejmě, dívejte, mi vždycky přicházela na každého spravedlivého člověka zkouška. Bůh to dopouští. To bylo třeba i během války, a lidé se buď stali zbabělci, podlými, anebo hrdinové. A zaplatili třeba i životem. A vlastně tady Bůh dopouští toto všechno zlo, dopouští proto, aby vyzkoušel lidské srdce. A buď, to je i v písmu napsané, že při konci světa, tak on udělá velký takový rozdíl, že buď člověk se stane světcem, hrdinou, který má princip, a miluje pravdu, a nebo se stane podlým člověkem, který bude schopen i těch nejhorších prostě třeba i zločinu nebo podlých věcí, třeba i zrazovat rodiče, žen nebo podobně. Takže to je taková zkouška každého z nás. No a já si myslím, že jak tyto upřímní věřící, tak takový, kteří mají jako ještě rozum a svědomí, tak oni se zachovají statečně. Že teda nepřistoupí na to. Som rád k tomu dodal, pokiaľ môžem, takú vec, že v histórii vyvoleného národa vždycky boli obdobia, keď ten národ bol verný Bohu a potom prišli obdobia, keď jednoducho od Boha odpadal. A dochádzalo až k takým veciam, že napríklad Jeruzalém, hoci to bolo Božie mesto, bol tam Boží chrám, a tí ľudia mali zmluvu, mali prorokov jedno s druhým, predsa došlo k tomu, že v nedalekom údolí, ktoré sa volá Ben Hinoma, dokázali obetovať svoje deti, to znamená vraždiť ich zaživa, obetovať nejakému božstvu, Molochovi, a vlastne tým takzvane uzmírovať jeho hnev. A to, čo sa dneska deje, je ale aj priamym následkom toho, že jednak aj tá civilizácia, v ktorej žijeme, sa chce zbaviť kresťanstva, chce sa zbaviť Krista, chce sa zbaviť Božieho zákona, zdravých morálnych a duchovných princípov, ktoré kresťanstvo so sebou nesie. Problém je ale ešte horší v tom, že aj vo vnútri kresťanstva došlo k veľkému odpadlíctvu. To znamená, veľké masy ľudí jednoducho už prijali iné myslenie, ktoré je, ako povedal,
ktoré nie je prijateľné zo strany Evanjelia. To znamená, prijali myslenie, ktoré odporuje priamo Evanjeliu. Nehovoriac o tom, čo sa stalo vo Vatikáne a priamo skrze druhý Vatikánsky koncil, kde sa vlastne naštartovala vnútorná apostázia, to znamená odpadlíctvo vo vnútri katolíckej cirkvi. Tieto veci, ktoré dnes požínáme, ako to, že dnes môžu vystupovať takíto šialenci, ako spomenutý vedec Magnus, ale ktorý navrhuje jesť ľudské meso, to je možné len z toho dôvodu, že v podstate zdravé kresťanské normy boli vytlačené z ľudského povedomia, boli vytlačené zo spoločenského života, z kultúrneho života, zo škôl, z inštitúcií a tak ďalej. Tu nejde o to, aby tam vládlo kresťanstvo, ale sú isté zdravé morálne duchovné princípy, ktoré kresťanstvo prinieslo. Keď si dnes zoberiem tento svet zvrátený, ktorý už dokonca propaguje kanibalizmus, ktorý propaguje incest, infantofíliu, to znamená znásilňovanie nemúvňatok, ktorý propaguje pedofíliu a jej uzákonenie, ktorý propaguje homosexuálne páry, homosexuálne manželstvo a propaguje adopciu detí homosexuálnymi pármi, tak v takomto svete zvrátenom Evanjelium Ježíša Krista žiari ako perla, pretože je nemenným základom, rídzim a čistým. Každý človek, keby to bol ateista, neveriaci, agnostik, nech by to bol ktokoľvek, keď si prečíta Evanjelium Ježíša Krista, musí byť nadšený, pretože Ježíš dáva človeku zvláštnu dôstojnosť, veľkú dôstojnosť, učí milovať človeka, hovorí o posvetnosti života. Ale dnešná kultúra, ona hlása toleranciu, ale trpí ťažkou nenávisťou voči človeku ako takému. Vy ste spomínali vybíjanie dobytka kvôli tomu, že produkujú CO2. Problém je v tom, že ja som už počul aj čítal veci, kde sa hovorí o tom, že producentom CO2 je i človek, čo nie je nič výnimočné. Je to prirodzený ako jav, pretože keď sa dýcha, tak sa produkuje potom prirodzenie CO2. A teraz v závislosti na tomto sú skupiny ľudí, ktoré tvrdia, že jednoducho počet ľudí by mal byť obmedzený vzhľadom na to, že je tu príliš CO2 skrze ich život. Sme na veľmi jemnej hrane. Ale problém je v tom, že tí ľudia, ktorí vyslovujú tieto myšlienky, ktorí vyslovujú tie najnepriateľnejšie veci, sú na najvyšších miestach v OSN, v Európskej únii, vo vládach jednotlivých štátov. Prikrývajú sa bojom s klimatickými zmenami, sú to environmentalisti, neviem kto všetko sú, ale v podstate sledujú len jednu vec. A to je stelesniť ich nenávisť voči človeku. Stále je to spomenuté, spojené s tou teóriou, ideou zlatej miliardy. Teraz to už chcú zredukovať a neviem, čo všetko možné ešte na menej, ale stále je to spojené s týmto. Keby títo ľudia boli v bláznici a tam si produkovali tieto idei ako znaky svojho bláznovstva, no tak prirodzene by to asi malo komu vadilo, pretože by to bolo za múrmi bláznica. No pokiaľ títo ľudia sú na najvyšších politických miestach, majú pod kontrolou mass media, šíria tieto zvrátenosti, presadzujú ich technológiou Overtonovho okna, máme, nie že sa čoho obávať, ale máme čo robiť, aby sme sa vzmužili a urobili jednu podstatnú vec. Božie slovo hovorí: vzoprite sa vo viere diablovi a on od vás utečie. Každá kresťanská rodina, to znamená otec a matka, sa vo viere musia vzoprieť diablovi, ktorý je stelesnený v genderovej ideológii, alebo v juvenilnej justícii, alebo v kanibalizme, alebo v infantofílii, alebo v pedofílii. Musí sa vo viere vzoprieť. To pre neho znamená, že musí svoj život vystaviť istému riziku. Bude prenasledovaný v spoločnosti. Možno bude znášať nejaké pokuty, možno bude vo väzení. Koľko detí dnes je odobratých len v Norsku? Každý rok 62 z týchto detí, ktoré boli odobraté Barnevernetom, pácha samovraždu, pretože ich násilne odobrali rodičom. Veď aj toto je satanizmus. A ja sa pýtam, a kde sú politici? Kde sú ministerstva zahraničných vecí? Kde sú politické strany, ktoré sa postavia proti tomuto satanizmu,
v různých podobách. Naopak mnohí ľudia se ocitají v těch nejvyšších sférach a prikrývají tento obchod s lidmi, obchod s dětmi. Já bych tomu jenom chtěla říct, že takový příklad je tady právě Breivik, norský Breivik, který je vlastně dítě toho systému. On byl taky odebrán matce násilím. Žil teda u adoptivní matky a nakonec to dopadlo tak, že vlastně ten člověk je citově plochý a pakliže je v některých případech hodně citlivý, může spáchat i sebevraždu a nebo se odhodlat k takovému činu, jako udělal on, kdy vlastně ten systém právě to levičáctví, to byly vlastně mladí sociální demokraté, které postřílel jako vlastně původce a nebezpečí do budoucna, kam vedou celou tu společnost, že oni jsou vlastně za to zodpovědní, takže se takhle mstil. Takže takhle potom vlastně ten systém ty lidi tímto směrem jako programuje, že může to dojít až do takovýchto fází. A nebo zase na druhou stranu oni třeba si vemou život sami, protože už nejsou schopni dál snášet pocity, s kterými jsou nuceni žít. Ano, já bych tomu ještě dodal, že jsem četl nedávno statistiku, která se nezveřejňuje, ale v České republice za posledních 20 let vzrostl počet sebevražd dětí několikanásobně oproti letům před 90. rokem a psychologové to vysvětlovali tím, ty statistiky se nikde přesně neuvádějí, to byl jenom takový výkřik, nějaký článek, tak to uvádějí, že ztráta ideí, na rozdíl od mladé generace před 90. rokem, tak současná mladá generace ztratila dlouhodobé celoživotní ideje. Protože oni žijí dneškem, oni žijí momentem, oni žijí teď. Co bude zítra, za týden a co bude za 10 let, no to už je nezajímá. Ale jakmile se dostanou potom ty děti, nebo teenageři, nebo řekněme 12-letí, do prvního velkého problému, tak oni na něj nejsou naprosto připravení, protože mají tu cestičku umetenou a mnohdy se z toho hroutí. Samozřejmě to nejsou lidi připravení na reálný život. Přesně tak. Jak to vidíte vy, pánové, tento jev, že nám neustále stoupá počet sebevražd 12-letých? To taky vypovídá o nemocnosti společnosti. Není-liž pravda? Tak je, přesně tak to je, protože mladý člověk nikdy nechtěl z přirozenosti nějak dělat sebevraždu. Mladý člověk má před sebou budoucnost a právě, že tu se ukazuje, že vůbec není pravda, že ty vymoženosti, takzvané vymoženosti Evropy, Evropské unie přinášejí blahobyt. A naopak přinášejí sebevraždu mladých lidí. A právě, že třeba i za komunismu, já jsem ještě vyrůstal za komunismu, když vzali lidem víru v Krista, tak ale zůstaly určité principy a určité ideje, které někdy implicitně dávaly smysl života člověku a teďka to není. No a nejhorší je, že oni znovu cílevědomně jim dali nečistotu, to znamená volný sex, všechno jim prostě skrze internet, skrze to drogy, potom ve školství také, tak my jsme měli prakticky jedno z nejlepších školství a oni tak ho ničí, především jim v těch východním bloku tam úplně to školství ničí, takže že ty mladí buď aby byli nevzdělaní, aby se nemohli ani naučit. No a postupně vymývají mozky těm mladým a dávají jim falešné ideje, takzvanou svobodu, musím svobodní, ale člověk je stvořen Bohem a buď bude teda otrokem, jako Panna Maria, otrokem Božím, to je svoboda, protože Bůh jeho zákony dávají svobodu.
A když já budu poslouchat Boha, tak budu plně svobodně šťastný. A nebo je člověk otrokem hříchu. A hřích dává jedině zlo, neštěstí, rozklad a samodestrukci. A oni chytře znovu už od mládí vlastně ničí ty mladé lidské srdce, aby dostali do sebe destrukci. Zabrat víru v Boha, zabrat pravdu a dát jim lež, která je zničí. No tak to je znovu jako takové cílevědomé a znovu mě to velmi jako nemůžu neříct a ukázat znovu, kdo je vinen. To nejsou ty satanistiky, nějací Rockefelleri, Rothschildi nebo nějací jiní blázni, kteří prostě jsou zpřísahanci, nenavidí Boha a lidi a chcou je zlikvidovat. To oni to dělají, ale oni by nic nemohli udělat, kdyby ten, který má prostě měl moc a má ještě říct, co je pravda, co je lež, co je dobro a co je zlo a nedělá to, ten má největší vinu. Však kdyby církev k tomu nemlčela, tak žádný z těchto zločinů záden by se neprosadil. Jak je možné, že však ještě za komunismu, ať byl jakýkoliv, tak lidé měli zdravé myšlení. A teďka prostě všechno, co je zlo, tak se bere za dobro a co je dobro, se bere za zlo. Tak to je nepochopitelné, ale s těmi mladými už ani se nedá mluvit mnohokrát. Tak už mají ty mozky vymité tými sluníčkáři, kteří prostě úplně nedá se s nimi ani věcně bavit. Proto toto na nich spáchal zločin, tato společnost. A oni se budou mstít z té společnosti. To je tak, jak ten Breivik. Je v nich opravdu velké zlo. Oni nebudou diskutovat, neumí argumentovat, oni jsou jenom naprogramovaní. A víte, co je nejhorší, že Evropská unie vlastně nám tady nabízí evropské hodnoty. Pakliže jsou evropské hodnoty drogy, tak jak je vidíme, že je mladí užívají, nebo kanibalismus, nebo další a další věci, tak skryté nebo verifikované jakýmsi pavědcem, tak tomu dávají právě pun z toho, že toto jsou evropské hodnoty. O drogách budou mlčet a bude se jenom pokriticky mluvit momentálně o tom, co se hodí. Já takovouhle Evropskou unii nechci a nechci ani přijímat takovéhle evropské hodnoty, protože to je pod člověka. To je návrat ne do středověku, ale návrat někde do ještě další. K opicím. K opicím, ano. Je to tak, planeta opic. Ano. A konec konců, že to všechno už tady jednou bylo, nebo nejednou, možná i víckrát, ale podívejme se na Sodomu Gomoru, jak dopadly. Víte, pánové, ještě k doplním Soju. Ono to je velice pro ty lidi těžké, i pro ty věřící, pravověrné věřící křesťany, když jejich hlava na papežském stolci, tak když on, je to zednář jezuita, a on těmhle těm novým světovým řádům a pořádkům slouží jako poslušný mopslík. Tak jenže já si myslím, že skutečně věřící si toto všechno uvědomuje, vidí, jaký herezí se dopouští papež a nikdy nemůže tomuto člověku věřit, protože pro něj papežem není. Já jenom vycházím z toho, kolik lidí věří těm poplatným kněžím a chodí na to kázání, poplatným kněžím papeži, který teď má ohromné, a to je moje otázka na vás, o tom říkáte, má ohromný strach především z amerických biskupů, myslím, že on je tam jmenoval, já si nepamatuju, a kteří už jsou tak rozčilení z toho jeho konání, takže uvažují stejně asi jako někteří evropští kardinálové, kteří jsou statečnější, tak uvažují o tom, že tady vznikne dvojpapeženství, tedy papežské schizma. A teď on na nějakém letadle se modlil, že se nebojí schizmatu, ale že se bude modlit proti němu. Tak jak vidíte právě toto, no to je protimluv. On tvrdí, že se nebojí papežského schizma, tedy dvojpapeženství, ale zároveň se proti tomu modlí.
k Bohu, kterého dnes a denně zrazuje. Jak to vidíte vy, pánové? Tak povedali si tam niekoľko veľmi dôležitých vecí, že poprvé Bergoglio pre pravoverných kresťanov nie je pápežom. Je to človek, ktorý si uzurpoval pápežskú moc, pápežský titul, ako už je všeobecne známe, že existuje Mafia di San Gallo, tak ich nazývajú. To vlastne oni sa stretávali v San Gallo. Bola to skupina kardinálov, ktorá rokami pripravovala prakticky presadenie niekoho podobného, ako je Bergoglio. To znamená, Bergoglio nie je pápež. Je to pseudopápež. Je to heretik, apostat. A keď si zoberieme Božie slovo, tak sa hovorí o tom, že jedného dňa príde syn zatratenia, ktorý sa postaví v Božom chráme a bude sa povyšovať na všetko, čo je hodné božskej úcty. To znamená nad Boží zákon, nad samého Boha a bude sám seba robiť Bohom. A tento človek zatratenia, syn zatratenia, ktorý v sebe bude reálne nosiť diabla, tak tento človek bude ničiť Kristovú cirkev a jednoducho bude sa snažiť vytlačiť povedomie o Kristovi, Kristovom zákone z ľudských srdc, z ľudského vedomia, z ľudskej spoločnosti. No, ale toto presne platí aj o Bergogliovi, že on protirečí Božiemu zákonu, stavia sa naň, stačí si vziať Amoris Laetitia alebo Instrumentum Laboris alebo iné gestá, dokumenty, prejavy, výslovy, ktoré povedal, ktoré svedčia o tom, že on je heretik a apostat. Pravoverný kresťan s týmto sa modlí za jedno, aby Boh dal nového pravoverného pápeža. Tohto tu nemôže nikdy prijať za pápeža. V jeho agende dennodennej sú klimatické zmeny a migranti. A keď bol na palube lietadla, ako ste to spomínali, bola to jeho tzv. 31. cesta, ktorá bola na začiatku tohto mesiaca, septembra, a cestoval do Mozambiku, na Madagaskar a na ostrov Mauritius, tak tam mu dali takú veľmi uštipačnú otázku ohľadom schizmy, že čo si o tom myslí. No a vlastne bolo zjavné, že vo Francúzsku bola publikovaná kniha, ktorá sa nazýva Ako Amerika chce zmeniť alebo vymeniť pápeža. A tam sa hovorí práve o vlastne tom, že existuje v Amerike skupina ľudí, kardinálov, biskupov, ktorí sú takí konzervatívnejší a ktorí nesúhlasia s tým, čo robí Bergoglio a chcú teda, aby vlastne tento Bergoglio bol odstránený, čo je právoplatné, a aby bol zvolený skutočný a právoplatný pápež. Ale myslím, že k tomu viacej povie biskup Metodej. Mně spíš připadalo, že on speciálně se domluvil s tým novinářem, aby tu otázku položil, protože on vnímá, on dobře ví, co dělá a ví, komu slouží. A můžu tam ještě povědět, kdyby dnes přišel antikrist, jestli by dělal větší zlo církvi a destrukci, jak tady tento František Bergoglio. No a on teda dobře vnímá, Bergoglio vnímá, že před tou synodou o Amazonii, kde chce do církve plně, jakby, to, jak to povědět, plně jako tam vzít, nebo začlenit. Začlenit, ano. Pohanství, satanismus, normální satanismus těch pohanských, těch pohanských náboženství, co tam jsou, kde přinášeli vlastně dětské oběti tam ty národy přinášeli, aby kvůli klimatickým podmínkám. Tam máme důkazy, že 227 prostě tisíc dětí prostě bylo zabito, vyřezané srdce, ty indiáni, protože aby usměřili toho nějakého boha, aby byli, takže on chce zrušit celibát skrze tu Amazonii, chce zrušit prostě tu realitu, že žena nemůže být knězem, chce světit ženy na kněze, chce prostě
začlenit pohanské kulty, satanismus přímo do církve, do liturgie, a on vidí v ním, a plus ještě s kým jasně kryje homosexuální mafii, prostě cynicky prostě ignoruje i prostě tisíce katolíků, 800 tisíc katolíků, kteří ho žádají o vysvětlení, i tři kardinálové, ten arcibiskup Bigano, tak on je takový prostě strašný lhář a pokrytec, prosazuje to zlo, neodpovídá na to, a on vnímá, že to napětí proti němu roste a že tak a ví, že před tou synodou v Amazonii, že prostě může dojít tady k tomu, že se opravdu ty pravověrní oddělí a vyberou pravověrnou papeže a tady toto ukážou, že je heretik. A on zase dobře vnímá, jak je ta u těch katolíků, takových těch obyčejných lidí katolíků, je hluboko nějak spojeno s tím, že je může, když bude cynicky lhát, tak oni budou věřit. Katolíci vlastně, oni mají takovou nějakou zvláštní v sobě, že oni prostě, jak nám i psal jeden ten biskup z Česka, že nešahejte nám na našeho Františka, na našeho papeže. No dobře, ale tak a na Krista se může šahat? No. A Krista se může nenávidět a porušovat jeho slova, zabíjet ho v církvi. On zabíjí Krista, oni, tato hierarchie spolu s Františkem, Krista zabili v církvi, normálně, protože porušili jeho slovo. Tak to se může. No a tak on právě zprovokoval tuto otázku, aby potom takovými demagogickými lživými odpověďmi a zastrašováním, aby ty katoličky takové, kteří jsou takový pochopové, kteří nemají ducha božího a nevnímají, že milovat Ježíše a jeho zákon je víc, než poslouchat Boha, je třeba víc, jak poslouchat lidi, tak oni to nevnímají, takže je tím zmanipuluje. On potřeboval tu otázku, aby mohl odpovědět, aby mohl těm zastrašit biskupy, zastrašit kardinály, zastrašit kněze, lidi, aby tu spásonosnou schizmu, nebo bych řekl, oddělení se od zločinců, od apostatů, aby tomu zabránil. Takže já spíš tam vnímám v tom, že to bylo domluvené, vyprovokované, aby on chytrými, on ví, co platí na ty biskupy, kněze, i lidi, kardináli, jak myslí katolík, protože já sám jsem vyrůstal v katolickém semináři, tak vím, co nás učili, způsob myšlení, tak on ví, co neplatí, aby je zastrašil, aby se nezastali Krista a pravdy a nezastali se spásy lidí, ale aby prostě měli strach a poslušně, že raději prostě pod tímto Františkem, i že jaký je, to nějak dopadne, protože kdybychom se oddělili, tak to strašně dopadne jako s Lutrem, jako s Husem, jako s tím, a tak dojdem do nějakého liberalismu, starokatolictví a budeme světlit ženy, a právě on chce světlit ženy. Že on umí tak demagogicky lhát, tak manipulovat a zastrašovat, a on právě proto, že on cítí, že oni se chcou oddělit, tak to využil, aby předem prostě mnoho těch odvážných ještě dal jim pochybnosti do srdce, aby ten krok, který Bůh chce, aby oni udělali, aby neudělali. Přesně tak, on chtěl, aby tato otázka byla nastolena a ještě v předstihu, aby mohl všem ukázat, jak je teda na to připraven, a v podstatě to byl z jeho strany takový jakýsi útok právě na ty loajální kněze, aby si uvědomili, jak on je silný v kramflecích. Mě by strápila zase jiná otázka, Sonio. Jestli se nepletu, když tak mě pánové opravte, ale pokud vím, tak zjevení Panny Marie Fátimě, tak by mělo jedno zjevení, které bylo utajováno. Myslím, že to bylo 9. nebo tak nějak. A tam se potom, když se to profláklo, jako na světě se všechno vykecá, tak tam se říkalo, že přijde papež, a teď tam bylo pořadové číslo, to pořadové číslo se shoduje s papežem Bergoliem, a že to bude poslední papež před zánikem katolické křesťanské církve. Víte o tom něco více? Já jste odborníci, já jsem to jenom někde četl, takže nevím, jestli to říkám přesně.
Tak já krátce odpovím, biskup Timotej si připraví možná obširnější. Dívejte, tak už ve zjevení Panny Marie v La Salette bylo řečeno, že Vatikán odpadne Řím, to znamená Vatikán odpadne od víry. To je uznané i katolickou církví, toto zjevení, a je to fakt. Mluví o tom i písmo svaté, třeba druhý list apoštola Pavla do Solunian. Takže kde se mluví o všeobecné apostazi, odpadnutí křesťanů od víry, od Krista, že bude ze středu církve odstraněn ten, který brání tomu všemu zlu, který teďka přichází, a to je Kristus a Duch Svatý, že on ho odstraní z církve, a to vlastně udělal Bergoglio a celý ten druhý vatikánský koncil. Odstranili Krista z církve. Jak? Odstranili jeho slovo. Zabili Krista, zabili Boží slovo a v církvi a vyhnali Ducha Svatého. No a víme, že v tom zjevení ve Vatimně, které bylo teda nezveřejněné nebo spíš zmanipulované, takže tam bylo, nevíme přesně co, tak jestli to říkal, je to možné, že tak je, ale každopádně tam bylo o tom, o vlastně to, co teďka vidíme, že vlastně nastane vlastně apostaze, že na místě svatém bude vlastně ohavnost znesvěcení, to znamená na místě prostě ten, který má zastupovat Krista na zemi, být nástupcem apoštola Petra, zastupovat Krista na zemi, vlastně se stal satanistou. Těm, který slouží vědomně ďáblu a jde proti Kristu, tak uzurpoval papežský úřad, a to nebylo náhodou, to bylo postupně promyšlené, po etapách se to těm nepřátelům církve, zednářům, no, jak je nazveme, podařilo, a takový klíčový moment, kdy ten zlom, kdy se jim ta moc dala, byl druhý vatikánský koncil. A potom už to šlo a potom více či méně to všechno tak, že vlastně celá vrch katolické církve, ty úřady vlastně mají v rukách lidi, kteří jsou vlastně slouží ďáblu. A kromě toho jsou mnozí homosexuálové, pedofilové a jiní zvrhlíci. Hovoří o tom i pán Ježíš při svém, když tu byl prvním příchodu, předtím než trpěl, tak mluvil zvláštní takový obraz, říkal, že jak to je vlastně s tím církevní hierarchií. Říká, že to je jako je vinice a je majitel té vinice, hospodář. A on pronajal tu vinici tím vinařům, to znamená biskupům nebo tím církevní hierarchii, aby přinášeli ovoce, starali se oni a přinášeli plody. A když chtěl vzít užitek, no tak poslal svoje tam proroky, moudré lidi, boží lidi, a oni je zbíli, zabili. Nakonec poslal svého syna, to znamená Bůh poslal Ježíše Krista. A on si říkal, to je dědic, to je jeho vinice, takže my ho zabijeme a vinice bude naše. Vylekli ho a zabili. A potom se ptá Ježíš těch farizejů, těch církevníků, no a co si myslíte, co udělá Bůh těmto lidem? A oni řekli, zlé zabije ty zlé je zabije a vinici dá jiným, dobrým. A nikdy jste neslyšeli, kámen, který stavitele zavrhli, stal se kamenem nárožným. A to samé platí o dnešní církevní hierarchii, protože Boží slovo je pořád stejné a živé. A vlastně oni uviděli, to je Kristova církev. Ona má sloužit ke spásě lidí, k tomu, aby lidi byli, jim tu bylo dobře i v nebi, aby byli zachráněni. Zabijeme ho, vyženeme ho, zabijeme a tato církev, tato struktura bude naše a my budeme tu páni. Na toto udělali. Zabili Krista jak? Porušili jeho učení, změnili jeho slovo. Prostě zlo nazvali dobrem a dobro zlem. No a co říká jim pán Ježíš tady těmto Bergoglium a tím jsou s ním? To je Boží slovo, s tím nic neudělají, ať chtějí nebo nechtějí. Bude jim ta vinice vzata a dána jiným. Komu? To ať se sami domyslí. Hezký příklad. Pane biskupe Timoteji, mohl byste k tomu? Tak já si myslím, že už asi není ani potřebné, že to bylo dost vyčerpávající.
Dobře, tak já nastolím poslední téma před přestávkou. Páni biskupové, co říkáte tomu, že teď nedávno v posledních dnech se tady vyskytla u nás informace pocházejících ze Spojených států z nějakých univerzit, kde se tam už začalo vážně mezi vědci hovořit o tom, že by se měla legalizovat pedofilie, protože to podle těch vědců není deviace, ale jiná sexuální orientace, podobná jako třeba homosexualita, která není trestatelná. No, jednalo se o univerzitu v San Diego. Tak, Soňa dodává nahlas. San Diego, San to Diego, bylo. Tak, tak, o tom byste mohli, pane biskupe Timoteji, pohovořit? Tak, uvidím taky příklad a souvisí to přesně s tím, co jste povedali. Zájdem do Holandska, ale len na chvíľku, aby som ukázal jeden taký príklad. Holandsko bola jedna krajina, ktorá bola skutočne kresťanskou krajinou, ktorá dávala katolíckej cirkvi najväčší počet misionárov. Prišiel však moment, keď bol prezentovaný tzv. Holandský katechizmus. Vieme, že je 10 božích prikázaní. A prvé božie prikázanie z tohto katechizmu bolo vylúčené. Prvé božie prikázanie hovorí o úcte Bohu. Milovať budeš Boha celým svojim srdcom, celou svojou dušou, zo všetkých svojich síl. Druhé je bližného ako seba samého. Ale že budeš ctiť jedine Boha, jemu sa klaniať a jemu slúžiť. Aké boli následky? Automaticky vznikol liberalizmus, extrémistický liberalizmus, dovnútra katolíckej cirkvi, vo vnútri Holandska. Následne to vzniklo do spoločnosti. A čo sa stalo? Bola tam prostitúcia. Boli tam uzákonené drogy, bola tam uzákonená homosexualita, homosexuálne manželské páry, adopcia detí homosexuálmi, eutanázia a tak ďalej. To znamená, ten rad sa nezastavuje. Chcem len tým poukázať na jednu podstatnú vec. To, čo sme už viackrát zdôrazňovali v tejto relácii. Keď je Boh a jeho zákon vytlačený zo spoločnosti, prichádza presne toto, čo ste teraz pomenovali. Ľudia začnú presadzovať zvrhlosti, o ktorých sa nemá ani hovoriť. Život dieťaťa je posvetný. Aké traumatizujúce je pre dospelú ženu, keď je znásilnená? Aké je to traumatizujúce? Ja si pýtam, a pre malé dievčatko alebo pre malého chlapca nie je mnohonásobne traumatizujúcejšie, keď je zneužitý, používaný ako sexuálny otrok alebo sexuálna otrokyňa. Pripomeniem 73. rok, keď vlastne psychiatrická tá aliancia, čo je v, neviem presne názov, v Amerike, ktorá registrovala homosexualitu ako sexuálnu deviáciu. To znamená ako istú psychickú poruchu a tak bola aj traktovaná. V 73. No ako priznáva vedec toho času, ktorý sa zúčastnil tých všetkých vecí, on povedal, neexistuje žiaden vedecký dôkaz, ktorý by dával jednoducho nejakú možnosť alebo nás nutil k tomu, aby sme vylúčili homosexualitu z radu sexuálnych porúch, deviácií alebo psychických porúch. To znamená, bol to čisto politický akt. Na dnešný deň existuje už nová štúdia, ktorá potvrdzuje, neexistuje ani jeden chromozom, ani jeden gén, ktorý by disponoval človeka k homosexualite. To znamená, raz a navždy aj vedecky je dokázané, že homosexualita nie je vrodená, nie je genetická ani nič podobné. Že je to isté správanie v oblasti sexuality, ktoré je zvrátené. A teraz podobne to je aj v tomto prípade. No tu je toto horšie, že tu ide o malé deti, ktoré majú byť zneužívané, pripravované na pedofíliu. Zoberme si oficiálne dokumenty medzinárodných spoločností. Je to Svetová organizácia o ochrane zdravia, ktorá publikovala dokument, v ktorom hovorí o sexuálnej výchove detí a kde prezentuje také tézy, že sú to tézy buď totálneho zvrhlíka alebo psychopata. Kde sa hovorí o tom, že rodičia hneď už po narodení, ako len dieťa je na svete, majú ho sexuálne dráždiť, masturbovať a podobné veci. Toto môže skutočne len diablov syn vymyslieť.
Toto môže skutočne len psychopat presadzovať, ale bohužiaľ je to dokument Svetovej organizácie ochrany zdravia. Podobný dokument má Organizácia spojených národov UNICEF, praktická príručka sexuálnej výchovy. Detto. Je to to samé, to isté. To znamená, máme tu medzinárodné spoločnosti, ktoré skrze konkrétne dokumenty vlastne vteľujú do školstva sexuálnu výchovu, ktorá má pripravovať deti na to, aby boli pripravené jednoducho byť objektami sexuálnych chúťok dospelých. Lenže toto svedčí o totálnej sexuálnej zvrhlosti, o tom, že títo ľudia sú vedení diablom, poviem to už tak na rovinu, sú posadnutí a chcú zničiť to, čo je posvetné. Život dieťaťa v jeho nevinnosti od detstva je skutočne posvetný, má posvetný charakter. Veď rodičia, prirodzení rodičia sa snažia to dieťatko chrániť od všetkého zlého z okolia, aby ho uchránili, aby to dieťatko ich bolo zdravé, jednak fyzicky, jednak psychicky, jednak duchovne. Chránia od rôznych zlých vplyvov, pretože sa o neho boja. A je to úplne prirodzené. Tu naopak vidíme tendencie nadnárodných spoločností, svetových elít, doslova presadiť pedofíliu. Že je to doslova do písmena rúcanie posvetných hraníc. Že život na Zemi, pokiaľ by sa im všetko toto dalo vlastne aj zrealizovať, by sa stal neznesiteľným. Pretože rodičia, pokiaľ by sa sťažovali napríklad na genderovú výchovu, ktorá by pripravovala ich deti v škole na to, že majú byť subjektami na jednoducho pedofílie a že sa majú pripraviť na to, že ich deti budú tie, ktoré budú používané na chuťky, sexuálne chuťky dospelých, aby sa protestovali proti tomu. No boli by buď zatváraní, alebo dostali by pokutu, alebo niečo podobné. A je to len svedectvo o tom, že dochádza k tomu duchovnému boju, o ktorom hovoríme. Že v podstate ako zvnútra cirkvi je vytláčaný Kristus, takisto aj zo spoločnosti je vytláčaný jeho zákon, zmysel pre dobro, pre spravodlivosť. To všetko je podporované kultúrou, takzvanou médiami, zákonmi, medzinárodnými spoločnosťami, ale aj filozofiou. Vezmeme si postmodernu, na ktorej to je všetko vybudované. Veď postmoderna zrušila všetky rozhrania medzi dobrom a zlom. Dobro je nazývané už zlom, zlo je už nazývané dobrom. Všetky rozhrania medzi prípustným a neprípustným, medzi posvetným a neposvetným, jednoducho, toto všetko je zrušené. Tak ako Nietzscheho filozofia dala priestor Hitlerovi na to, aby v mene istej ideológie a filozofie vyhládzoval milióny ľudí, tak dáva prakticky aj postmoderna a jednoducho tieto zvrátené ideje priestor na to, aby doslova ľudstvo bolo tyranizované. No celý problém len je v jednom. Keďže ľudia opustili Boha, jeho zákon, nutne sem musí prichádzať satanizmus. A satanizmus má práve tieto podoby, ako je uzákonenie pedofílie. Tak ja bych navrhoval, teďka máme 20. hodinu, dáme si, páni biskupové, čtvrthodinky přestávku, pustíme tam písně vašich řádových sester a po přestávce budeme pokračovat. Ještě mám jedno takové téma. A vy, vážení přátelé, kteří nás posloucháte a není jich málo, není vás málo, můžete psát SMSky už od této doby z otázky na pány biskupy na telefonním čísle 731 720 756 a po přestávce i volat přímo do pořadu. Takže, páni biskupové, za čtvrt hodinky se budeme těšit s ňou opět naslyšenou. Naslyšenou. Je po přestávce. Já jsem zpátky. Nechal dohrát krásnou písničku z Ladových sester a znova volám pány biskupy. Slyšíme se, pánové? Ano, požehnaný dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak než dáme prostor otázkám, já jsem chtěl se zeptat na váš názor na ještě na jednu věc. To otevřené Overtonovo okno, teď nemyslím kanibalismus, ale pedofilii uznání, zdali není jenom příprava myšlení lidí, především evropských lidí, na legalizování násilí na dětech,
ohledně muslimských sňatků s těmi malými holčičkami. Já jsem nedávno četl případ, který se stal, myslím, že v Dánsku, kde si vzal muslim 8letou holčičku za manželku a ta holčička potom zemřela. Po strašném utrpení zemřela. Tak jak to vidíte vy, jestli to není plánované, řekl bych, plánovaná příprava na legalizování násilí na dětech těmi muslimy. A na islamizaci. A na islamizaci jako celko, ano. Tak určitě je, kromě jiného. Já osobně si myslím, že za pedofily by měl být trest smrti. To je naprosto spravedlivé a vychovné a adekvátní zlu, které se ti lidé dopouští. A především ten trest smrti by měli dostat ti zločinci, kteří to vymýšlejí a propagují. Od těch nejvyšších v Evropské unii až po mass media, které to dělají, po posledního novináře, který to prostě prosazuje, protože i ty mozky, které to dělají, ty choré mozky těch světových bankéřů, tak oni si všichni zaslouží opravdu trest smrti. A co se týká ještě jak pedofilie, tak homosexuality, znovu chceme zopakovat, že je lež, že je to vrozené, je lež, že Bůh stvořil homosexualitu na pedofilii, prostě Bůh stvořil nás a řekl, jak nás stvořil, dal nám ty, dal do lidské bytosti zákony, takový manuál, to je to desatero, jak, jak má člověk po sebe používat a jak ne, co ho ničí, co ho neničí, tak jak stvořil člověk auto a dal tomu manuál, jak se s ním jezdí a když nebude to respektovat, tak to auto prostě se rozpadne. Podobně Bůh stvořil člověka, dal mu do něho manuál svědomí a desatero a pokud člověk to nechce respektovat, tak dojde k destrukci. A právě oni nám vyčítají furt křesťanství. Ale vlastně křesťanství nic jiného neříká, než ukazuje na ten manuál. Nemohou popřít, že Bůh stvořil člověka, protože to je nesmysl, aby z ničeho něco postalo. A tak to je, každý rozumný člověk musí uznat stvořitele z těch věcí, které kolem sebe vidí a i ze sebe samého. A Bůh ten manuál dal, to je svědomí a desatero a pokud ho člověk porušuje, tak dostane se do naprosté destrukce. A chtěl bych při této příležitosti znovu vyzvat, tak jak možná jménem těch malých dětí, zprzněných, zabitých, zneužitých prostě, i všech jiných, kteří trpí, těch matek, kterým ty děti ukradli, vyzvat kněze, i biskupy, i kardináli, kteří možná poslouchají, no budou poslouchat i všechny ještě upřímné křesťany, že oni se musí vzepřít tomuto zlu. Kdo jiný ve světě se vzepře, jak vy, a není jiné cesty, že se církev má ještě tu moc prostě říct světu, co je pravda, co je lež, dobro i zlo. Ale vy musíte se oddělit od Františka. Oni se musí od toho satanisty, toho Bergoglia apostatu se oddělit od celé této struktury prostě homosexuální apostatické a musí vybrat nového papeže pravověrného a obnovit Kristovu církev, která potom bude svědomým a světlem pro lidi a bude potom bojovat proti těmto světovým zločincům, kteří vlastně takové zrůdnosti zavádějí, včetně té islamizace. Takže protože islám to prakticky je v konečném důsledku také satanismus. Řežou hlavy a dělají všechny zrůdnosti, tak co to je, co to má společnost s Bohem? No, pane biskupe, vy jste zmínil trest smrti. Jaký je váš názor na trest smrti tak všeobecně? Tady byl po 89. roce byl trest smrti zrušen. A nastolilo se tady takové období, kdy se vlastně ten humanismus přešel do fáze, kdy de facto ten zabitý nebo ta oběť vlastně tady nemá žádného
jak bych to řekla, advokáta, takového toho advokáta svědomí. Nikdo už se té oběti de facto nezastane. Ona už se nemůže bránit. A vrazy vlastně dostanou, řekla bych, hotel, v kterém si potom dožijí nebo nějakou dobu a pak se zase vrátí do běžného života, kde mohou třeba dále páchat obdobné zločiny. Jak se díváte vy na trest smrti, pánové? No, kdyby se všichni lidé obrátili, nebo podstatná většina, a přijala pravdu a lásku, kterou je Kristus, tak žádný trest smrti není potřeba. Ale protože je realita jiná, a tak i výchovná realita, i výchovná věc, i také ochrana společnosti, i výchovná věc společnosti, i také dobro pro toho samého zločince je humánní ten trest smrti, protože on dostane šanci se vyspovídat, poprosit o odpuštění, může dělat pokání a bude zachráněn, pokud upřímně lituje svého zla. Protože to není tak jednoduché. Takový mnohonásobný vrah, zločinec, pedofil a kdo ví, co ještě, tak to není tak jednoduché, že on je otrokem démonu, on je spoutaný démony, on ho pořád nutí k tomu zlu. On třeba se na chvilku může obrátit a říkat, já to nechci. Ale na druhý den ho to znovu ten démon ho ovládne a bude znásilňovat, zabíjet. Tak pro něho i milosrdenství, dostat trest smrti, on udělá pokání, řekne, Pane Ježíši, já jsem byl zruda, odpusť mi, nevím, kde se to stalo, kde jsem se tomu otevřel, prostě je to moje vina, tak dostane, no a potom jako pokání přijme, že dostane trest smrti a půjde do nebe a tím spokutuje, zaplatí za svůj hřích a tím bude i sám uchráněn od toho zla, kterého je v něm. Takže z hlediska křesťanství vždycky ten trest smrti byl a je naprosto neznalost člověka a té situace ho zrušit, protože jistě oni trest smrti zrušili, ale eutanázii to nutí a prosazují a lidi budou zabíjet i nevinné prostě i které mohou ještě mnoho dobra udělat svým utrpením, nést to utrpení a přinášet dobro pro druhé skrze pro spásu lidí, tak to ty budou zabíjet. A nebo nepohodlné lidi, které se nebudou líbit, tak politicky nepohodlné, tak řeknou, že má chřipku a tak mu dají dostane prostě příkaz, že musí přijmout eutanazii. K tomu to jde, to ano. Vidíte tu nespravedlnost, tu cynickost, tu podlost tady v tom. Ano, já s tím souhlasím. Na jedné straně se tady předvádí jakýsi humanismus a na druhé straně nepohodlní lidé mizejí, jo, ať už při automobilových nehodách a nebo i z jiných důvodů náhlého úmrtí a podobně, ale o tom vlastně se tak jako pokrytecky mlčí, to se přechází. Na jedné straně je tady pseudohumanita a na druhé straně se začíná mluvit o jezení lidského masa, takže návrat někam, jak jsem říkala, planetu opic a do doby, kdy tedy se lidé zabíjeli, že to už je jenom otázka času, kdy právě, ano, samozřejmě, že o to pojídání má být mrtvých, no ale tak živého člověka těžko, že jo, předtím se dá zabít. Je to teda skutečně něco šíleného. A staré lidi, jestli můžu to vejít, a jistě staré lidi je nebudou chtít, budou zabít ty malé děti. Ano, ty budou vždycky, tady ty nevinné oběti budou vždycky vystavené tomu nejhoršímu, ty manipulaci a násilí a všemu. Vlastně ta budoucí pokolení to odnesou v každém případě nejvíc. Mě by teď zajímal názor pana biskupa Timoteje na to Overtonovo okno toho, té pedofilie, v souvislosti právě s tím přijímáním, stále častějším přijímáním podřízenosti se islámu v západní Evropě, která se blíží i k nám. Pane biskupe, mohl byste se k tomu vyjádřit i vy? Tak určitě tam je nějaká souvislost, tak jako to vy hovoríte, že je to taká jistá příprava těch lidí na to, aby to přijímali. To je jedna stránka, tak ako to zdôrazňujete. A tá druhá stránka je, že ale problém je aj v tom,
že oni chcú, aby ale aj široké masy boli vtiahnuté skutočne do tejto zvrchlosti a do týchto nepriateľných vecí. To znamená, aby ľudia to prijali za svoje. Tak ako to je v tej metóde technológie Overtonovho okna, že vlastne nepriateľné veci sa stanú chcenými, súčasťou ľudského myslenia a potom sa stanú politicky aktívne, to znamená, že jednoducho ich uzákonia a stane sa to zákonom chránené. Že vlastne prechádzame takým obdobím, kde už skúšajú vlastne presadzovať tieto veci, no cieľom je jednoducho zmena veľkých más ľudí. Zmena myslenia veľkých más ľudí. Že je tam tá súvislosť, ktorú vy uvádzate, tak ako ste spomenuli, že to je príprava na tú islamizáciu, no na druhej strane je tam aj práve tá tendencia, aby to široké masy prijali, aby sami boli takými zvrhlíkmi. Tak, děkuju. Teďka bych začal s otázkami, které nám tady přišly. Tady nám píše jeden pán v souvislosti, když jsme se bavili o tom klimatickém šílenství, tak nám píše SMSku. Pánové, nejesme maso. Bude po utrpení zvířat, sníží se rapidně skleníkové plyny, ušetří množství vody a potravy nyní potřebné k výkrmu, píše Jan Karel. Mě by zajímal váš názor a potom se k tomu vyjádřím taky já, jestli dovolíte. Tak v průběhu historie všetky ľudské populácie, akože pokolenia, pestovali prirodzene plodiny a chovali domáci dobytok, žili z toho a rozhodne k tomu, kvôli tomu, že pestovali plodiny a mali domáci dobytok a že jedli toto meso, rozhodne kvôli tomu nedochádzalo ku klimatickým zmenám. Takže je to totálny nezmysel podľa môjho názoru. To, že ľudia môžu žiť skromnejšie, nebudú žiť v nejakom prepichu, nebudú plýtvať i tým jedlom jedno s druhým, tak to prirodzenie, že tam treba akože popracovať. To, že dneska urobili skutočne a že zvrátený biznis s rôznymi formami mesa a produkcie mesa jedno s druhým, to je tiež pravda, to treba priznať. No na druhej strane nie je východiskom to, že teraz úplne zlikvidujeme konzumáciu mesa ako niečo, no tak ako my nie sme, poviem to tak, kresťan prijíma ako priateľné jedlo všetko, čo Pán Boh dáva. To znamená všetky tie potraviny, ako ktoré máme dostupné, ktoré sú nám, vrátanie toho mesa. Nie sme ani hinduisti, ani budhisti a jednoducho spokojne sa budeme stravovať i tým mesom. Meso nie je dôvodom klimatických zmien. Já také cítím za tady tímto prosazováním vegetariánstva normálně hinduismus a buddhismus, kde je víra v reinkarnaci, což je naprosto nesmysl, protože každý člověk musí jednou zemřít a potom bude soud a žije jenom jednou. A potom je nebe nebo peklo. No to je realita. A sám pán Ježíš jedl rybu, jedl beránka, takže jestliže Bůh jasně řekl v písmu, že všechno je očištěné a dá nám k jídlu jak ovoce, zeleninu, tak maso, tak tvrdit, že ho nesmíme jíst, je proti božím slovům. A je naprosto nesmysl, že by ty ubohé zvířata omezovali člověka v životu, že mu spotřebují kyslík. Tak takový nesmysl, já nevím, jako to... To jde vidět, že už lidé mají choré mozky, že prostě to je normálně poslední nějaký můj kamarád tam ze základky, který prostě měl třeba samé čtverky na vysvědčení, to byl takový upřední chlapec, no tak do takového nesmyslu by nedošel. Měl větší rozum prostě než tady tyto. No. Já bych tady k tomu dodal jednu nebo dvě věci. Za prvé, mě fascinují lidé, vegetariáni, nechť jsou vegetariány. Je to jejich právo, já vyznávám maximální míru svobody. Nechť jsou vegetariány, ale nenuťme to nám, všežravcům, protože člověk jako biologický druh byl stvořen jako všežravec. Tedy
jak ovoce, zeleninu, zemědělské plodiny, tak maso. Takže to je jedna věc. Druhá věc. Utrpení zvířat při jatkách. Proč nehovoří vegetariáni o utrpení lidí? Podívejme se na celé země kouli. Každou vteřinu umírají 2 děti hlady. To jsou statistiky. Tady se zabývají lidé v Evropě utrpením jatečních zvířat. Mm-hmm. Ale nezajímají se vůbec o utrpení lidí. A to je ta zásadní chyba, kterou já vidím. Další to jste velmi pěkně pověděl, přesně tak. Další věc, pánové. Nedávno jsem četl takovou studii, že hudba, různá hudba má různý vliv na růst rostlin. Říkali to vědci, kteří jsou biologové botanici. Co to znamená? Že i rostliny jsou živá stvoření. Tak tito vegetariáni, aby nespůsobili utrpení zvířat při jatkách, tak způsobují utrpení rostlin při jejich sklizni a zabíjení de facto. V jedné krásné písničce se zpívá: neřešte tulipány, zabíjíte je. Takže to je totéž. A poslední věc, že tam píše pan Jan Karel, že tím, že by se nepěstovali chovný dobytek nepěstoval, že by se ušetřila voda nutná pro jeho výkrm. Tady vidíme tu masáž těch médií, těch globalistů, toho nového světového řádu na velké množství lidí, kteří naprosto zapomněli na svou základní výuku ve škole. Protože každý člověk, aspoň za nás, to tak platilo, jak se to učí dneska, nevím, ale za nás platilo zákon zachování hmoty, včetně vody. Voda se nestrácí, voda se jenom přemisťuje. Je tady jenom mikroskopické ztráty vody, které se odpařují do vesmíru. Na druhou stranu nám z vesmíru opět mikroskopické částky vody přilétávají. A jestliže tady teď neprší, tak se podívejme na Jižní Ameriku, podívejme se na Bahamy, kde při tom hurikánu, který tam byl, tak tam za 1 hodinu napršelo 5 metrů vody. Byly záplavy. Takže voda se nestrácí. To, že se ty zvířata a lidi používají k životu vodu, tak ta voda z nich zase vyjde. A ta se nestrácí, jediná molekula vody. To jsou všechno jenom úmyslné a matoucí lži k tomu, aby oblbili lidi. Člověk se narodil, a to končím už, jako všežravec. Je na vrcholu potravního řetězce, což znamená, že požírá nebo požívá zvířata, která si k tomu účelu chová. Není to nic nelidského, není to nic nepřirozeného, není to nic proti ničemu. Takže to asi k tomu bych chtěla. No, já bych řekla taky, že my jsme na vrcholu potravního řetězce a ať si vezmete, co chcete, všechno potřebuje vodu. Zrovna tak rostliny, pakliže se budou upěstovat některé, a to si vezmete ještě ve sklenicích a podobně naprosto nepřirozeně, tak té vody potřebují skutečně optimální množství a to byste se divili, kolik té vody je. Takže i vegetariáni musí samozřejmě tím, že konzumují zeleninu, tak potřebují daleko víc vody, než kdyby třeba si snědli kuře nebo si dali řízek. A ještě k tomu jedna věc. Máme všichni přebytky a ty právě se mohou skonzumovat dobytkem. Takže v tom potravním řetězci každý má nějakou roli, včetně teda těch slepic a tak dále. Já třeba docela mám špatný pocit, když někdy něco nedojíme a tak dále. A kdyby tady bylo prasátko, tak by se dalo vykrmit, protože by se to dalo využít. Takhle se to musí vyhodit, což si myslím, že je právě i také plýtvání. Takže všichni, kdo mají možnost mít
třeba nějaký dobytek nebo nějaký zvířátka, tak využijí vlastně ty svoje přebytky a zbytky k tomu, aby je použili tímto směrem. Já na tom nevidím vůbec nic špatného, naopak mi přijde takové to uvažování, jako padávám chleba na zem namazanou stranou, no tak zakážeme máslo. Že jo? Takže ten přístup, jako tohle to dáme pryč, když ale vám to vadí. To z paradoxy. Představ si, viděl jsem takové video, kde útočil gepard na nějakou srnku, doběh jí a zardousil, aby nakrmil mláďata. A komenty těchto lidí. Ano. Podívejte se, jak ta srnka musela trpět, chudinka. A závěr, vysílejme predátory, vystřílejme gepardy. No, to je přesně to, co říkám. Oni netrpí tím, že nemají čím jíst. Svět, příroda je spravedlivá. Páni biskupé řekli podle božího práva, podle božího přikázání a tak, slova. Tak byl svět stvořen. A tak je to správné a tak to má být. A tyhle ty úchylky, vegetariánství, veganství, já říkám, ať si to lidi dělají, ale četl jsem další studii, pánové, o tom, že děti vegetariánů mají nižší IQ než těch, kteří konzumují maso, protože jim chybí živočišné bílkoviny nutné k rozvoji šedých buněk mozkových. Něco podle mě v tomto smyslu jsem to četl, nejsem genetik. Ale ne, s tímhle tím já nesouhlasím. Jdeme na další otázku. Dobrý den. Chcel by som sa spýtať otcov biskupov, aby nám niečo povedali o prorockej úlohe církvy v týchto časoch. Píše posluchač ze Slovenska. Tak zdravíme na Slovensko. Pánové, slyšíme se? Áno, počujeme vlastne. Cieľom proroka je aktualizovať Božie slovo do tej konkrétnej situácie. Proroci vždycky boli Bohom poslaní a daní na to, aby napomínali jednak vládnúcu triedu, jednak národ, ale i kňazov, keď odbočili od toho základu, ktorý zjavil Boh, to znamená od Božieho zákonu, od Božej zmluvy. Na to boli daní proroci. Na dnešný deň vlastne prorocký úrad spočíva aj v tom, že skrze Kristovho ducha je usvedčený Bergoglio zo všetkých svojich zločinov. Je poukázané na jeho herezi, na jeho apostázu, na jeho odpadlíctvo. Je prorockým úradom v cirkvi aj to, keď sa poukáže na ducha Antikrista, ktorý sa prejavuje vo forme pedofílie, genderovej ideológie, juvenilnej justície, nového svetového poriadku a tých rôznych akcií iluminátov. Aj to je prorocký úrad daný v dnešnej dobe Kristovým duchom pre cirkev. A sú to konkrétni ľudia, ktorí sú ochotní počúvať Boha, ktorí sú ochotní sa otvoriť jeho svätému duchu, ktorí sú ochotní trpieť za Božie evanjelium a v tom prirodzení nepohodlní ľudia a proroci vždycky boli odstraňovaní. No ktorý z prorokov nebol zabitý? Akože, tak druhá väčšina z nich bola pozabíjaných práve preto, že usviečali národ, vládnúcu triedu, ale i hierarchiu a kňazov z hriechov. A to bol taký hlas svedomia, ktorý ich volal, aby sa vrátili k Bohu, aby sa vrátili k zmluve, ktorú Boh uzatvoril so svojim ľuďom, aby sa vrátili k Božiemu zákonu. Na tento prorocký úrad, vďaka Bohu, je. My to vidíme, ako mohutne pôsobí napríklad aj v dnešnej dobe skrze nášho patriarchu Eliáša. Pretože si uvedomujeme, vlastne keď si len zoberieme, kto by mal záujem, tak keď zájde na našu stránku byzantský katolický patriarchát a nájde si tam 4 diely Orthopraxe contra Amazonie, tak presne tieto 4 diely, to je konkrétne prorocký úrad v praxi. Alebo keď si nájde jednoducho hneď teraz posledný príspevok, čo tam je na tejto našej stránke, František Bergoglio a homosexualizmus, to je tiež prorocký úrad v akcii. Pretože on v podstate, Kristov duch usvedčuje zločincov z ich zločinnosti. A naopak dávale východisko, pretože proroci vždycky v Kristovom duchu dávali východisko z tej ťažkej situácie. Čo má konkrétne ľudia robiť? Čo má robiť vládnuca trieda? Čo majú robiť kňazi?
Na toto východisko je dané. Na dnešný deň ten prorocký hlas je veľmi jasný. Bergoglio musí byť odvolaný a musí byť zvolený nový pravoverný pápež, ktorý potvrdí platnosť evanjelia, potvrdí platnosť Božieho zákonu, znovu poukáže na dobro a na zlo, na ten jasný a radikálny rozdiel medzi jedným a druhým. A odsúdí zlo. Že jednoducho prorockým úradom bude doslova do písmena vykynožená tá homosexuálna zvrhlá mafia, ktorá je na dnešný deň v hierarchii katolíckej cirkvi. Ja bych mě zajímal, pánové, jeden, jestli tam pane biskupe Timotej použil, musí být lží papež František odvolán. Lze to podle té papežské liturgie nebo zákonodárství, lze vůbec papeže odvolat? Já pokud vím, tak se potřebovali zbavit Benedikta XVI., protože on se nechtěl nechat až takovou loutkou, jako potom byl František, ale oni ho neodvolali, oni ho donutili abdikovat. A teď ho drží někde v nějakém v podstatě separátu, nevrátil se nikdy do rodného Německa. Tak lze vůbec podle vatikánské legislativy papeže odvolat? Byly případy, že papež byl zavražděn, že jo? To tam byly případy už takové v historii. A nebo náhle také byl případ, že byl zvolen papež a následující druhý den zemřel po zapojených okolností. Nicméně, jak ho odvolat? Pozrite se, keď si zoberiete evanjelium a nový zákon, tak už máme v liste Galatianom hneď napísané, kto by hlásal iné evanjelium ako to, ktoré bolo zvestované. A to evanjelium máme jasné, ono je naplačené na papieri ako čiernymi písmenami, to znamená, je jasne vymedzené. Kto by hlásal iné evanjelium, nech je prekliatý sit anatema. Ale anatema sit, to znamená, nech je vylúčený z Kristovho tela. To znamená, už pred 2000 rokmi Boh skrze apoštola Pavla dal toto pravidlo. A toto pravidlo v cirkvi platí. To znamená, každý kresťan, kto by hlásal iné evanjelium alebo prijal iné evanjelium, on sám seba vylúčuje z Kristovej cirkvi. To znamená, Bergoglio sám seba už z Kristovej cirkvi vylúčil, pretože hlása herezi. Potom, keď zoberieme si iné, potom tu máme celý rad svätých, ktorí sa veľmi jasne vyjadrili a povedali, pokiaľ by pápež bol heretikom, tým samým prestáva byť pápežom, prestáva byť kresťanom, je zbavený pápežskej moci a akékoľvek úkony jeho vlády sú neplatné. Základné veci. Potom tu máme pápežský dokument Pavla IV. Cum ex apostolatus officio, v ktorom sa jasne hovorí, že pokiaľ by bol pápež heretikom, alebo bol by zvolený ako heretik, tak je neplatne zvolený. To znamená, nie je pápežom. Stačí sa oprieť len o tieto veci, ktoré sú už v cirkvi dané. Stačí sa len o ne oprieť. A je veľmi jednoduché a možné, aby Bergoglio odstúpil. Áno, aby odstúpil. Ale kdo ho přinutí? Kdo ho přinutí, když on sám nebude chtít odstoupit? To je ta otázka. Protože pokud já vím, tak ono to tam je udělané, aby nebyl moc být odvolaný. Tak to by se muselo sejít nějaké volební konkláve, které ho zvolilo a to by ho odvolalo. Protože já jsem, pánové, přesvědčen, že tento člověk, Bergoglio, ten papežský stolec dobrovolně neopustí snad jedině tehdy, až ho veme čert. Byť ho neoprávněně užívá. Ano, byť ho neoprávněně užívá, ale on se ho nevzdá. Tak jak ho dostat pryč? Jedině papežské schizma. Že právě o to jde, o to je to složitější, že to není tak, že by teda struktura církve, hierarchie, kněží, biskupové byli pravověrní a tu se objevil nějaký heretik papež. Potom by to bylo velmi jednoduché, protože by všichni ho usvědčili z toho, že je heretik a nebylo by se o čem bavit. Problém je v tom, že tento proces byl dlouhodobý, začal tím druhým Vatikánem a pomalinku tak proměnil myšlení, tak jak to vidíme ve světě, jak už ta mládež má promité mozky tými masmedii,
tak přesně to samé už dávno předtím dělali v církvi. To je vlastně to, co teďka se dělá ve světě, už předem udělali ty světoví zednáři v církvi a oni tak promili mozky těm bohoslovcům v seminářích, potom, kteří byli kněží, kteří byli biskupové, kteří byli kardinálové, že většina kardinálů, biskupů a kněží, dokonce i laiků věřících, nevidí, že Bergoglio je heretik. Oni považují homosexualitu za normální, pedofily normální, že Pán Ježíš nevstal z mrtvých, že je to normální, že on není Bůh, že to je, že všechny náboženství jsou prostě, jsou si rovny, že to je normální, že máme jednoho Boha s muslimy, že Allah je vlastně to otec našeho Pána Ježíše, že to je úplně, takže oni mají všechny tyto hereze, které Bergoglio je hlásá, tak oni v tom nic už nevidí. Jsou ještě kněží, biskupové, kardinálové, kteří to viděli, je málo. A proto není možné s tím nic udělat. Ne proto, že by nebyl mechanismus. A také druhá věc je, že Bergoglio podporuje, přímo by dosazuje, dosadilo a podporuje celé to světová ta elita, která potřebuje tohoto člověka, aby byl v úřadě papeže, aby církev jim nebránila všechny tyto zločiny proti lidskosti, proti realizovat ve světě. Protože kdyby tato struktura církve byla zdravá, tak oni nemají šanci, protože v každé zemi je mnoho katolíků. A kdyby takový papež pověděl jasně, že my jsme jasně proti tomu a toto neprojde, tak i upřímní nevěřící tak by jasně viděli, že tento člověk má zdravý rozum a to je pravda. Ale už by je nemohli mass media podvádět. Proto je jediná možnost v této chvíli, že tato malá hrstka ještě normálních kněží, biskupů, kardinálů, kteří ještě mají trochu svědomí a zdravý rozum a ještě vidí, co je učení Kristovo, tak oni jsou i zodpovědní před Bohem. Oni musí se oddělit od tohoto zločince a musí udělat tento pravověrný rozkol a bojovat o záchranu prostě nejen církve, ale i světa, protože to je velká zodpovědnost. Jinak budou vinni za všechno to zlo, které vlastně teďka se v světě prostě realizuje a to, co vidíme. Takže my nemáme, my věříci, kteří toto vnímáme, nemáme na výběr. My nemůžeme sedět doma a to se mě netýká. To se mě netýká. Prostě já si tu budu modlit, žít spolu a já mám správně myslím a to není pravda. Každého člověka se týká. I nevěřícího se týká boj proti zlu. A tím více každého křesťana, že se musí, proto to je veliká výzva, my se snažíme vlastně psát těm biskupům, kardinálům, kněžím, aby si uvědomili tu situaci, aby dostali tu odvahu a z lásky ke Kristu, z lásky k lidem a k spásy lidí, tento krok víry udělali a mužně bojovali a je jasné, já jim můžu jasně povědět, musí vyhrát, protože za náma je Kristus a za nima ďábel. A ten, který je v nás, je silnější, než který je v nich. No a Bůh jasně pověděl, ať oni budou dělat cokoliv, on jim vezme tuto církev a dá těm, kteří budou Bohu sloužit s upřímným srdcem. A to udělá Bůh a oni proti Bohu jsou bezmocní. Jenom potřebuje ty odvážné lidi, kteří budou ochotní Bohu dát svůj život, své srdce, poslechnout ho a tyto kroky víry udělat. Víte, kdo se zajímá o historii, tak ví, že už tady bylo dvou papeženství. Jeden papež sídlil v Římě, druhý papež sídlil v Avignonu a jeden druhého nazýval heretikem a svolával na něj anatému a já nevím, co ještě. A jestliže se polovička těch křesťanských zemí v Evropě v té historii se obrátila
k tomu novému papeži nebo druhému papeži, polovička k tomu, a vznikly z toho náboženské války. Za dob koncilu Kostnického, který soudil Jana Husa, tak tam dokonce vzniklo trojpapeženství. A jeden z těch, co se prohlásil papežem, tak byl taky námořní lupič, pirát. Takže toho potom dohnali a Lev se jmenoval. A ten se toho vzdal. Ale to byl, co já si pamatuju, jediný papež, který se toho vzdal. Jinak ti dva papežové tam byli celá léta, pánové, a přetahovali se o moc. No víte, on se toho vzdal, ale jeho nejbližší kumpán, který mu pomohl napřed utéct, tak se potom stal papežem. Ano. A tady tohoto zločince, tohoto piráta, zřejmě i vraha, zloděje, tak udělal hlavním kardinálem Vatikánu. Ano, on ho umilostně, ano, máte pravdu. A ho postavilo, byl hned druhá osoba po něm. Po něm, ano. A tento papež, nový takzvaný, tak připsal všechny lživé hereze Husovi, které on nehlásal a ani neměl na mysli, a o kterého i koncil zprostil ho tady těchto obvinění, tak on mu je znovu připsal, takže to jako je to, ta historie je velmi někdy bolestná. Já bych se možno, že len zareagoval. Představme si příklad, jako velmi jednoduchý. Máme kraje a je krajský náčelník policie, policajného oddělenia v kraji. A teraz si představme, že najbližších spolupracovníků, aj on sám by byl do toho zapletený, najbližší spolupracovníci, jeden by kryl obchod s drogami, druhý by kryl obchod s bielým mesom, tretí obchod so zbraňami, štvrtý by kryl obchod s deťmi. Bol by to tzv. Právny štát, no stalo by sa to. No policajt, ktorý by bol vlastne v tom kraji, tak by mal na výber. Buď jednoducho odíde z takej štruktúry, ktorá je už tak prehnitá, a jednoducho začne žiť ten život akože spravodlivý, čistý, lebo vidí, že nemôže realizovať pod vládou takýchto ľudí jednoducho byť policajtom, pretože to je nereálne. Pretože by ho nútili tiež prikryvať tie isté zločiny. Takisto na dnešný deň je nemysliteľné a nemožné zostať pod vládou Bergolia. Tento človek sa obklopil pedofilnými zločincami. Sám prikrýva pedofilných zločincov. Otázka je, ako to je s ním samým. To nebudem o tom diskutovať. Teraz, nehovoriac o tom, že v dokumentoch Amoris Laetitia plus Instrumentum Laboris sú zjavné, otvorené herezy a už apostázia. Úprimný kresťan, katolík, či je to kňaz, alebo biskup, alebo kardinál, nemôže zostávať pod vládou takéhoto zločinca. Veď tento človek neslúži Bohu, ale slúži niekomu inému. To znamená, tu nejde o to, že by niekto z nás, vladyka Metodej, ja alebo patriarcha Eliáš, že my by sme chceli schizmu. Nikto z nás schizmu nechce. Ale problém je v tom, že táto schizma už tu je. Pretože je zjavné, čo je Kristová cirkev, je zjavné, čo je Kristovo učenie, je zjavné, čo je učenie cirkvi už 2000 rokov. Lenže ako to povedal už aj arcibiskup Vigano a ako to hovoria už mnohí iní, že Bergoglio už predstavuje novú cirkev, ktorá ale nie je katolíckou ani kresťanskou. A tu ide práve o toto, že človek v tejto pozícii musí zaujať jasné stanovisko. Keď chce byť s Bergoliom, tak musí priznať, áno, som v novej cirkvi, ktorá porušila pravidlá, ktoré tu sú 2000 rokov, zrušili sme evanjelium ako také, pretože sú tam veci, ktoré už pre nás neplatia. My to vidíme inak, jednoducho my sme to predefinovali, zreorganizovali jedno s druhým. Dobre, tak buďte si novou cirkvou a budete si to vidieť sami na Božom súde. To je vaša vec. Lenže ten, ktorý chce byť Kristov, patriť Kristovi, byť v Kristovej cirkvi, no nemôže zostať pod vládou Bergoglia. To sú veci, ktoré sa nedajú sklobiť. Vzájomne sa vylúčujú. A chcem byť Kristov, a chcem byť v Kristovej cirkvi, a chcem byť katolíkom, rozhodne nemôžem byť pod Bergoliom. Áno, ja s tým súhlasím. Správně jste to nazval. De facto už ta církev není církví Kristovou,
katolická, tak jak ji představuje teda Bergoglio a celý ten vatikánský gang, který tam je, ale no a co s tím teda? Tak v podstatě katolická církev v současné době je bez papeže. Samozřejmě, protože ti, co jsou pod Bergogliem, tak to je církev New Age, církev vlastně satanismu, který vede přímo k satanismu a to oni chtějí. Takže i ti kněží musí se rozhodnout, pokud budou dále připomínat jeho jméno, vyznávat, že mají s ním jednotu víry, tak svědčí Bohu, že mají jednotu víry s pohanstvím z New Age a že jsou vlastně nepřátelé Boha. No a tu není jiná možnost, než milovat pravdu a Krista. A i proto trpět. Přišel čas na každého, malého i velkého. Ano, a takže jsme se tady asi všichni shodli, že Bergoglio sám neodstoupí, takže bude muset být právě zvolen vzdoro papež nebo správný papež tomuto lži papeži. Skutečný papež. Ale, pánové, kdo by to měl být? Je tam, já znám jenom jedno jméno, ano, kardinál Vigano, ale jestli tam je ještě někdo, neznám ty americké kardinály, kteří požadovali právě to zvolení nového papeže, proto se on proti tomu schizmatu modlil na palubě letadla, ale dejte nám nějaké jméno, jestli ho znáte, člověka, který by mohl usednout na ten pravý Petrův stolec. Skutečný a ne kacířský. Tak já si myslím, že zatím stačí ten arcibiskup Vigano. A z toho všeho, jak on postupuje, co mluví, jaké má názory, je vidět, že je to člověk upřímný, který se bojí Boha, kterému jde o spásu člověka i dobro celého světa. A proto myslím, že on by byl v dané chvíli nejvhodnější. Samozřejmě asi byli by i jiní takoví, kteří by byli schopni přijmout tento úřad. Ale my zatím jsme navrhli jeho, tak jak ho známe, a už na něm je, jestli prostě ten krok víry učiní, anebo třeba se domluví s někým ze svých nejbližších a přenechá třeba tento úřad jinému. Ale já na jeho místě, já bych teda papeže nikdy nechtěl být, ale už jen kvůli, ne kvůli samému úřadu, ale udělat tento krok víry, to vyžaduje velikou mužnost a za to se platí životem, protože to zasáhne nejen církev, ale i politiku i celý svět. A právě tady to mě láká, jako mě láká tady toto, být takovým hrdinou a obětovat svůj život za Krista a za spásu lidí. No a to je, jako já bych si, kdybych byl na místě jeho, já bych si tady toto nenechal vzít. Takovou šanci prostě pomoct Kristu, kdy všichni na něho plivají, na Krista, kdy všichni ho nenávidí a kdy je takové zlo ve světě, a vědomě se k němu přiznat a jít proti všem prostě a vědět, že já ale sloužím Bohu a že Bůh nakonec zvítězí, i když já budu takovou malinkou, třeba malinkým kamínkem v tom základu, v té budově, ale potřebným kamínkem, tak tuto šanci na místě Vigana, já si myslím, že on to neodmítne, že on vlastně je statečný a touží Kristu pomoci. Takže takové vyznamenání, nejde o ten úřad, rozumíte, tam ten Bergoglio jiní, oni ten úřad mají pro svoji slávu, kdežto tady ten nový, pravověrný papež, pravoplatný, opravdu Bohem pomazaný a posvěcený, který bude pravdivým nástupcem apoštola Petra a zástupcem Krista na zemi,
tak on to nebude mít vůbec žádnou slávu, už nebude mít, to už přešlo. On bude mít jenom utrpení, bolest, plývání ze všech masmedií, od vlastních i cizích, takže to bude jenom, on žádnou kariéru z toho neudělá. Jenom láska ke Kristu, utrpení a nakonec mučednická smrt. Sebeobětování. Pánové, Soni, máš ještě něco? Máme po čase vysílacím. A bylo to strašně zajímavý. A my samozřejmě držíme palce pravdě. Pravdě v Boha, a pokud se to povede kardinálu Viganovi, tak naši podporu máte. Arcibiskup, jsem se dozvěděl, arcibiskup. Aha. No to já bych tady měla ještě dalšího arcibiskupa, ale nebudu to už se do toho pouštět. Takže my jsme rádi, protože víte, já když sleduju, jak se lidé vyjadřují o Bergogliovi, tak neslyšela jsem, anebo nečetla jsem jediný koment, anebo jako slovo, anebo někoho, kdo by s ním souhlasil. Lidé vnímají to, že on se zpronevěřil, že on je proti lidem, je proti Bohu, nemají ho rádi a on tam skutečně nemá už co dělat. Tak ano, zřejmě tady bude, je tady mezní situace a ty kroky, které budou následovat v té věci, o které jsme mluvili, tak budou velmi složité, ale já věřím také, že pravda musí zvítězit a ne taková ta pravda je jenom jako láska páska, ale ta skutečná víra v dobro a v Boha. A protože jsme na konci pořadu, já mám na vás prosbu, vážení a milí pánové biskupové, kdybyste byli tak laskavi a udělali požehnání všem lidem dobré vůle, všem, kteří to potřebují. A já bych tady zmínila našeho kamaráda Pepíčka Žižku z Českých Budějovic, který prochází těžkým obdobím. A moc bych mu přála, aby mu vaše slova pomohla. Takže vás poprosím, kdybyste byli tak laskaví a dali požehnání, jak jsem říkala, nám všem. A především a Pepičkovi. Přesně tak. Pepo, jestli posloucháš, tak teď to je pro tebe. My ti všichni držíme moc palce a věříme, že ten boj, který v sobě svádíš, takže ho vyhraješ. Tak dneska na řadě je biskup Timotej a já se s ním sjednotím. Ano. Pane Ježíšu, děkujem ti za svobodné rádio, za paní Soniu, za pána Kapala. Ježíšu, aj za toho pana Žižku. Ano. Za pána Žižku, pane Ježíšu, prosím tě za něho, aby si se dotkola jeho srdce, duše, ducha i těla doráňaného. Ježíšu Kriste, aby si mu dal aj vidieť aj zmysel toho všetkého utrpenia, ktorým prechádza, aby ti ho dokázal obetovať. Aby to nevidel len ako nejaké zlo, ako nejakého nepriateľa, ktorý ho oberá o pokoj, o budúcnosť. Ale naopak, aby videl teba Ježíša, ktorý si i skrze utrpenie dal budúcnosť mnohým, tým, ktorí prijali tvoj hlas. Pane Ježíšu Kriste, prosím ťa, za všetkých ľudí dobrej vôle, aby mali silu sa vzoprieť tomu duchu Antikrista, aby mali silu sa vzoprieť tomu satanizmu, ktorý sa šíri dnes v kultúre, v médiách, v politike. Pane Ježišu Kriste, prosím ťa, dokonca i v cirkvách. Pane Ježišu Kriste, prosím ťa, aby si daroval dostatočnú milosť a silu Ducha Svätého mnohým kňazom, biskupom, kardinálom. Pane Ježišu, aby sa vzopreli tomu odpadlíctvu Bergoglia. Ježišu Kriste, aby dali najavo, že sú s ním, že nie sú s ním v jednote, ale že naopak chcú byť verní tej tradícii, ktorú si tu dal 2000 rokov a ktorú si ty sám, pani, zachoval. Prosím ťa za to, aby si dal nového pravoverného pápeža. Aby si skrze to priniesol požehnanie v tento čas, aby tí, ktorí sú povolaní ku spáse, aby vypočuli hlas, aby boli spasení. Pane Ježišu Kriste, prosím ťa, aby si teraz zoslal svoju moc Ducha Svätého na celý český, slovenský národ, na okolité národy, na ľudí dobrej vôle. Pane Ježišu Kriste, aby si sa dotkol chorých. Pane Ježišu Kriste, aby si ich posilnil v ich utrpení.
Baránku Boží, aby mali silu niesť ten kríž s tým spojený. Prosím ťa, Pane Ježišu Kriste, za tých, ktorí sú blúdiaci, za tých, ktorí sú hľadajúci, aby mohli nájsť Teba, jediného pravého Boha, aby mohli cítiť Tvoj svätý dotyk, aby mohli v Teba uveriť, aby mohli okúsiť krásu Evanjelia, ktorá dáva človeku tú pravú slobodu, tú pravú dôstojnosť. Ježišu, nech Tvoje požehnanie teraz príde aj na príhovor Presvätej Bohorodičky Panny Márie, a to v mene Boha Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Amen. Děkujeme mnohokrát, vážení a milí pánové biskupové, za váš čas a za všechno, co děláte pro a nejenom věřící, ale pro všechny lidi dobré vůle. A děkuji vám za to, že jste, protože s vámi je ten život lepší. Já se s vámi loučím velmi jednoduchými slovy. Páni biskupové, dělejte svou práci stejně dobře, jako ji celá léta děláte. A věřím tomu, že právě vy dojdete spasení. Dobrou noc. Takže ještě jednou děkujeme. Jestli chcete ještě něco říci našim posluchačům, jenom se rozloučit. Přejeme všem, aby Bůh je chránil celou noc a odpočali si a aby byli uzdraveni. Děkujeme mnohokrát. Vážení milí posluchači, to je konec dnešního pořadu. A byl, myslím, docela dost důležitý, hluboký, a já doufám, že se zase brzy uslyšíme s pány biskupy co nejdříve. A samozřejmě, pánové, se na vás těšíme, pokud budete mít čas 12. října na Velké dobré. Takže to je ode mne všechno. Já vás moc všechny zdravím a přeji vám klidnou a spokojenou dobrou noc. A díky za to, že jste si na nás udělali čas dneska, a my se zase po té Velké dobré zase ozveme. Dobrou noc všem. Dobrou noc. Požehnám dobrou noc. Tak vážení přátelé, my si pustíme písničku a já předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Přeju, aby se vám i další pořady líbily, a odsud ze studia Beta vám přejeme se Soňou také dobrou noc.